Ahojte, vraciame sa po nedlhej pauze naspäť do Bahníc, kde sme zostali takto stáť pred krčmou, tým, že to dal, no tak to dal, čo? Máme nejaké podlžnosti, ktoré by sme mohli spraviť počas noci. Najprv také dve prkotinky, nazvime to, že zábavné, a potom sa prejdeme na ostrov, kde žije pani Jazera, pretože potrebujeme na nejaký výrazný postup v hre dve veci. Bazíliškov, kože bazíliškov a vajcia vivern. A obe tieto zvieratká žijú na tom ostrove. Berengar nemá pre nás asi nič nové. No, asi sa pripravím na prípadnú bitku s vivernami. Alebo kto vie čím. Aha, tu je. Up, až dve, sakra. Au. Tak. Tieto dve potvory by sme mali. Mladý je nejaký nebojácný. No a pri tej nebojácnosti už fakt neviem, že čo s nimi. Naša druhá cesta teraz môže viesť do elfskej jaskyne, kde v podstate... Aj, utopenci, nemám ich rád. Dobre, ideme ich vybaviť. Najprv jednu partiu. Tento tu čo robí, Blutzeuger? Neuveriteľné veci vo svojej podstate. Tieto low-levelové príšery, ktoré ničomu nepomôžu. No poďte chlapci aj vy. Mňo. Poďme na to. A tu máme v podstate dve veci. Prvú... Elficu, čo nemôže spať. Už mne unavuje byť pořád na úteku. Přinesl som ti nieco k jídlu. Co to? Nepotřebujeme tvou almužnu. Nech toho. Vím, že potřebujete jídlo. Chtěl jsem pomoct. Pomoct? Ne. Chceš mi ukazovat svou nadřazenost. Házíš mi pod nohy kusy žrádla, jako bych byla divoška. Dobře víš, že nemáme peníze, tak se ke mně přestaň takhle chovat, člověče. Nechci se nijak povyšovat. Sám jsem dřív hladověl a občas mi pomohli lidé, od kterých bych pomoc nečekal.
Nepotřebujeme tvé slitování. Vy elfové se nikdy nezměníte. I teď ignorujete fakt, že hladový žebrák svou ušlechtilostí nezapůsobí. Naopak je směšný. Takže ses nám přišel vysmívat, jaké jsme zrůdy. Víš co? Teď se zlobím. Ty mi budeš něco říkat o zlosti? Ty? Ty? Mám chuť tě zbít do bezvědomí, skopat tě, aby sis mě pamatoval, ty! No tak, pojď ke mně. Jaj. Je fajn? Tahle nečinnost mě ubíjí. No a ještě tu máme jeden job. Počítám, že mě necháš vyhrát. Ne, žváň, přestaň se cpát bobulem a dělej něco konstruktivního. Můžu to zkusit, jestli se nestane nic nečekaného. Šest. O, to nevyzerá úplně nejhorší. Zatiaľ jsem na tom lepší. Takže tieto tri rerolnem. To je absurdum. Sa mu podarilo. To je ťažké. To je maličká šanca, že by som ho prehodiť mohol. Tak toto. Dobré. Tieto hry určite nechcete hrať načisto. To bude safe load, lebo tam je škoda prichádzať o prachy. Poznám ľudí, čo to hrajú celkom úspešne. Ne, žváň, přestaň se cpát bobulem a dělej něco konstruktivního. Můžu to zkusit, jestli se nestane nic nečekaného. Ouch. 1, 3, 4, 5, 6. Zaujímavé. Musím hodiť veľkú postupku. 6, 5, 4, 3. A miesto tohoto dvojku. Please. Mola. To je blázon. Dobre. To sme na tom úplne rovnako. A. Chlapče, toto nedáš. Ďakujem. Nie, bohu je čo.
toto je nebezpečné. Šestku nechám. A tieto dve hodím a mám tretinovú šancu, že bude trojica. Tak nebude. Jemu je to jedno, on môže všetko hodiť. Blázon. Nič, to bolo veľmi tesné. Takže zase. Počítám, že mě necháš vyhrát. Nežváň, přestaň se cpát bobulem a dělej něco konstruktivního. Můžu to zkusit, jestli se nestane nic nečekaného. Teď 5, 6, 1, 1, to se mi celkom páčí. Musím ešte verovnúť tú šestku, možno padne slušných 30% trojka. Aj, aj. To není možné. To by som nebol čakal, že ma takto vyžube. Ojca, to je celkom dobré. A on trojica. Ďakujem. To není zlé. Že budem lepší. Benton má 4 ako ja a potom mám 2 2. Dobre, vysknem to. 30%. Tak to som si nepomohol. Jemu stačí 1 4. Taká. No nič, zase. To sú neuveriteľné nudné pasáže. Počítam, že mě necháš vyhrát. Nežváň, přestaň se cpát bobulem a dělej něco konstruktivního. Můžu to zkusit, jestli se nestane nic nečekaného. Ach jo. 4, 4, 3, 3 a 6. Uha, to ani neviem, že ako to herolnúť. Ale skúsim obe tie, čo do toho nepasujú. To som si asi nepomohol. Ďakujeme. Ó, tak toto je divné. Ale mám relatívnu šancu. Dokonca 30% na full house. Je tam. No dobre, to znamená, že vlastne ja som ho už obohral.
Nevadí. Takže ideme teraz na ostrov. Jak se tak na tebe dívám? Nejde mi do... Tak toto. Podle mě zase povyskakují utopenci. Jasné. No pojďte, chlapci. Toto je to neuvěřitelné, že... Utopenci, kteří pochádzají naozaj s utopencov, jsou priam nevyčerpatelní prostě. To je prostě také malé absurdum, že tam za deň sa musia utopiť desiatky ľudí, pretože ja to všetko proste vyčistím. A napriek tomu o 2-3 dníčky sú tam proste zase však. Toto mi vadí na tých hrách, keď nie sú aspoň v princípe realistické oči vlastnému loru. Proste keď sú utopenci fakt s utopencov a keď to tam vyčistím, tak by som očakával, že bude pokoj, však to neznamená, že tam nemôžu byť iné potvory. Ale tie, od ktorých som vyčistil, toto bolo vo Wizardry 8, tam ma to veľmi rušilo. Vo Wizardry 8, keď som prešiel tým istým územím, ktoré ani nebolo nejako veľké 10 krát, tak za každým tam bol neuveriteľný počet tých všelijakých zbojníkov, lúpežníkov. To bolo úžasné proste, že ako sa to dá vôbec in-game zdôvodniť. Toto bolo pre mňa doslova nielenže nepochopiteľné, ale samozrejme aj frustrujúce. Dobre, sú z toho expy, ale tie bitky tam sú taký úžasne zdlhavý proces, že stretnete dve také partičky a hodinu zabijete iba tým, že sa sekáte, aby ste sa dostali z A do B. Tak, sme u pani jazera, ale tá nás teraz až tak nezaujíma. Zaujímajú nás baziliškovia a zaujímajú nás viverny. A ak som si dobre všimol, tak baziliškovia sú tu na... Pekné body za ňoho. Len sú tu iba dvaja, prečo? Cool. 1500 bodov za takých dvoch akšnajdrov. To poteší. No, môžeme si aj znamenie nabiť. A samozrejme aj toto je zaujímavé. No. Môže byť. A keďže som trošku ojazdený, tak nejakú tú rybičku papať môžem. No a ideme jednak za pani jazera a dvak za tými vyvernami. Na pani jazera toho vlastne teraz až tak veľa nemáme.
Ano. Mluvil jsem s Berengarem, osud ho nezajímá. V tom případě se má vize týkala tebe, Geralte. Když to říkáš? Až nadejde ten správný čas, dostaneš ode mě dar, který ti na tvé těžké cestě pomůže, bělovlasí. Výborně. A teraz jste vyverný. Aj, aj. Aha, to nám moc nepomohlo. Super. Výverný, ale výverný, tu na rýchle techniky, velké výverný, môžem silnými technikami, miesto rýchlych riešiť. Nastval. A ešte by som to niečím možno zajedol, niečím, čo nikto iný nebude chcieť. Toto už bude asi trošku nebezpečnejšie. Aj, aj. Takže jsem mě omráčil obludu. Aha, tam sú ešte nejaké výverny. Takže by som to ešte dokompletizoval. Len asi bude predtým vhodné. A trošku dočerpať lastovičkou. Ráno je perfektné, keď sa tak porozhliadneme. Jasné. Zatiaľ naozaj ďaleko najkrajšia lokácia, čo sa grafiky týka. No čo? Dráčiky. Reagujeme? Nie, že by mi to bolo nejako extra ľúto. Thank you.
malý, ani to nebolelo. A jen tie malé vyverny, tie by som mohol možno aj všetky naraz. Čo je s tým? Pekný lúd. Dobre. Môžeme si ukázať ešte ten chrám, ten je krásny. A uhlička, v truhličke bude isté niečo zaujímavé. To je naozaj perfektné. Fajn. Takže ideme naspäť. Naspäť do bahníc. To tak akurát do plného rozhodnenia stíhame. No škoda, že ten jeden bazilišok sa nám nejako nepodaril. Vyzerá to dobre, graficky. Ach jo.
Berengarom myslím, že zatiaľ treba hovoriť, alebo no dúfam. Keďže máme tie vajca, tak môžeme smelo ísť do krčmy, kde sú pre krčmára. Hladobný host a keby ste ešte chlapci vedeli, že aké problémy tu riešime, by ste sa na tú action až tak netešili. Takže Ujo Krčmár ako prvý, to je základ. Čím ti můžu posloužit? Viděl jsem vyhlášku. Tu o vyverních vejcích? Ano, potřebuju je do svých vyhlášených omelet. Přinesl jsem 3 kousky. Výborně, to jsem přesně potřeboval. Tady jsou peníze. Teraz. Můžu ti nějak pomoci? 2 krčmářky. Hostinec vlastní máma s tátou. Máma ale nechce, abych mluvila s cizinci. Jako číšnice ale musíš s cizinci mluvit. A vidíš, to není pravda. Do naší hospody chodí jen samý místní. Já jsem ale cizinec. Ty jsi Geralt z Rivie. Mistr Marigold o tobě zpíval baladu, takže tě znám. A tady jsem. Můžu ti nějak pomoci? Rád bych si objednal. Počkej tady. No, budeme potřebovat něco sladké. Ale to, jako vidím, velmi neskladuje. Ale určitě se nám hodí aj chlast. No a jednu vec, čo potrebujeme, je bielý med. Máme? Máme. Super. Takže môžeme ísť do dediny. Aj, ešte Julian. Marigold, s tým nič nemáme. Julian, kde je? Je. Tu je. Geralte? S rybolidmi by se dalo mluvit. Myslíš? Paní jezera si to tak přeje. Máš něco proti? Ne, zaklínači, nemám. Nejsem hloupý. V tom případě potřebujeme něco, co by symbolizovalo tvou oddanost paní jezera a odhodlání uzavřít s rybookými mír. Samozřejmě. Co bych ti tak měl dát? Tu alabastrovou sošku mladého vodníka, který krotí vodního elementála. Tady ji máš. Byla by za ní ve vezimě hezká sumička, ale klid a mír je důležitější. Thank you.
Výborně, no a teraz můžeme jít do dediny. A ako za prvým by som mohol ísť za pekárom. A tu je. Je, zapomněla jsem. Můžu ti nějak pomoct? Bílý nut. Neuvěřitelné. Teď můžu vyzkoušet svůj tajný recept. Můžu. Vem si panenku a zmiz, než si to rozmyslím. No, bohovský. Nám velmi nepomohl. Ale, teda, keď už to máme takto uložené, můžeme se jít porozprávať s domorodcami dalšími. Moment sice. Nez Dvořák. Trošku prešmejdím chalupu. Oc. Drž se dál od našich rusalek, zaklínači. U nás. Ten přívěsek, co zdal Alvinovi, tvrdí o něm, že je to opravdický zaklínačský medailon. Už. Ženské. Jsem Juliánův příbuzný. Jsem rád, že potkávám slavného bílého vlka. Strašná noční můra. Zdálo se mi o potopeném městě a bohovi z hlubin. Jsem rád, že je tu někdo, kdo zabíjí nestvůry. To je moje práce. Nemůžu ti za to sice zaplatit, ale buď si jistý, že si tvé práce vážím. Jak jsem řekl, je to moje povinnost. Vezmi si alespoň tohle. Používal jsem tenhle brousek na ostření kosy. Tobě by se ale mohl hodit na meč. Díky. Určitě se hodí. O, také zlé. Aj keď samozřejmě, že... Jsou s tebou, jen podbolí mě záda. Ale strašná noční můra. Zdálo se mi o potopeném městě a bohovi z hlubin. Stáří není nic příjemného. Mám už plné zuby všech těch pocestných zdaleka. Zjevila se ti paní Jezera? Jsem Juliánův příbuzný. Jsem rád, že potkávám slavného Alina se mi fakt líbí. Řeknu ti to na rovinu. Líbíš se mi a ráda bych tě poznala blíž. Jo? To je od tebe milé. Nejsem ale žádná lehká holka. Jistě chápeš, že gentleman se musí ženě dvořit. Mám pravdu?
Nuž, povedzme. Máš. Když se tedy teď známe lépe, měl bys převzít iniciativu a donést mi něco sladkého. Ty jsi ale sladký. Co kdybys... Ano? Vždycky jsem chtěla cukrovou panenku, stejně sladkou, jako jsem já. Jenže ten prokletý pekař mi nechce žádnou upéct. Řeknu ti to na rovinu. Líbíš se mi a ráda bych tě poznala blíž. To je od tebe milé. Nejsem ale žádná lehká holka. Jistě chápeš, že gentleman se musí ženě dvořit. Mám pravdu? Máš. Když se tedy teď známe lépe, měl bys převzít iniciativu a donést mi něco sladkého. Dobré. Cukrová panenka, sladká jako já. Vždycky jsem takovou chtěla. Co kdybychom v našem vztahu trochu pokročili? Pojď se mnou domů, ať ti můžu poděkovat. Tak pojďme. Ohně. Jak dlouho ještě? Zaklínači, kvůli těm polednicím nemůžeme na pole. No a? Jo, jo, vím, že zaklínači nedělají zadarmo. Snad ten lakomec Hoffman pustí nějaký groš, když nás toho problému zbavíš. Odkud se ty polednice vzaly? Jsou to polední démoni. Objevují se, když slunce dosáhne zenitu. To přece ví každé malé dítě. Rád se dozvím víc. Polednice se rodí z horka, zármutku a oráčova potu. Tančí na slunci a lákají bezstarostné pocestné. Tanec s nimi ještě nikdo nepřežil. Odcházejí po západu slunce a vracejí se druhý den v poledne. Díky za vyprávění. Hamba. Fajn. Způsobil si nám potíže. No už. Máš raději elfky? Tak to já ani náhodou. Přesně vím, na co myslíš, když na mě takhle koukáš. Alvin je divný spratek. To jsem zvědavá, co z něj vyrostl. Zjevila se ti paní jezera? Drž se dál od našich rusalek, zaklínači. Jak se tě elfové by měli od jezera co nejdřív odejít. Ano? Hledám Alinu. Neviděla jsi? Ne, neviděla. Zbohem. O, dobré. Určitě si procestoval celý svět, takže tě moje otázka nepřekvapí, ačkoliv zní divně. Co chceš vědět? Chtěla bych pořídit dceři nádherné svatební šaty, kde bych k nim mohla koupit nějaký krásný šátek. Je hezké, že mi chceš pomoci. Ano. Potřebuji šátek, nic víc. Co? Dostala. Dal bych si něco dobrého. Ten z umí Alvin opravdu zmizet a pak se zase objevit na stejném místě, jenže včera? Jak tě to napadlo? Od něj a včera.
čím rozbil dva hliněné džbány a dneska za to dostanu výprask. Nevěř všemu, co Alvin tvrdí. Viděl jsem, že ten blbec kecá. No nie tak úplně, že ano. Proměním tě v žábu? Vždyť neumíš čarovat. Otec mi slíbil, že mi do obodního města vylaví kouzelný prsten. Ať se můj synovec promění v žábu. Skřetí mě očarovat. Nebaví mě hrát si s Alvinem. Je divnej. A co ti je to dvě? Všude jsou mraky, nestvůr. Potřebujeme zaklínače. Kde mám kočičku? Ještě to... Máš raději elfky? Tak to já ani ná. Dobré, no. Jak dlouho ještě? Zjevila se ti paní jezera. Aha. To bylo nádherné. Věčný oheň? To je nějaké nové náboženství? A kde čo? Svatby mám rád. Bolí mě záda. Ale stejně se nezdá, že by měla pršet. Zaklínat, no a jo. Dobré, to máme. Musím jít. S Bohem. Elfové by měli od jezera co nejdřív odejít. Přesně vím, na co myslíš, když na mě tak strašná noční můra. Zdálo se mi o potopeném městě a pohodě. Zdravím, pan. Ten přívěsek, co zdal Alvinovi, tvrdí o něm, že je to opravdický zaklínačský medaily. No dobré, takže v podstatě toto máme za sebou. A můžeme pozrieť, že čo ďalej. A mohli bychom jíst například... ...na k mostu. Pozrieť po tých poludniciach. Tie podzemné potvory, tuším. To je zaujímavé, lebo... Lebo to otvára nové obzory. No dobré. Poďme si najprv pokecať. Aj ten most je krásny. Ako som hovoril, že je tu veľa, nazvime to, zaujímavé architektúry. Dobrý den, pane. Tak toto je jeden z příkladů. Zničili most. Mně to můžeš věřit, já totiž mosty stavím. Nevypadá to, že by se přes něj nedalo přejít. Ale jo, ale tam dál nic není, jen lesy a louky. Děkuji za varování. Nepotřebovali byste nějakou pomoc od zaklínače. Ty jsi zaklínač? Ano. Pane? Takže potřebuješ služby zaklínače? Hrozí nebezpečí, že mé celoživotní dílo upadne v zapomenutí, pane. Jen ty mi můžeš pomoci zbavit mé srdce trápení. Jak?
Zdálo se mi, že mě o pomoc prosili říční duchové. Mě, ubohého služebníka paní jezera. Taková šance prokázat věrnost a odanost se člověku naskytne jen jednou za život. Ano, jistě. Starý most, který hlídám, je už dávno rozbořený. K mostu a ke starému korytu řeky jsou však připoutáni duchové. Poprosili mě, abych to tam dal do pořádku. Mohu ti nějak pomoct? Ale je to, jako bych byl prokletý. Co za den se synem postavíme, to nám přes noc někdo zboří. Sadím se, že jsou to ti prokletí skřeti. Mohl bych ti pomoct, ale nebylo by to zadarmo. Mohl bych ti dát 400 orénů nebo knížku o přízracích a králi divokého honu. Nebo by tě mohl můj syn doprovázet při nebezpečných výpravách. S lukem to umí výborně. Pojďme obchodovat. Zajdi do vesnice za tou starou škatulí. Dej si na ní pozor, je to čarodějnice. Ale mohla by vědět, jak se zbavit skřetů. Dobrá. Stará škatula je sice mladá, lebo však Abigail... Vítej, pane. Nech si toho pána. Jmenuji se Geralt. Je mi ctí, Geralte. Jak se ti daří s lukem? Jsem nejlepší ve vesnici. Trefím jablko na 50 kroků. Výborně. Ano? Nechceš se stát stavitelem, jako tvůj otec? No, ani ne. Víte, pane, teda Geralte, co tatík předělal barák, nedají se dovřít dveře. Po schodech se bojí chodit i kočka a když prší... Aha. Kromě toho mám radši svůj luk. Jednou pojedu na turnaj do Vizimy. Hodně štěstí. Ano? S Bohem. No dobré. Tak máme nějakých 10:30 a okolo oběda by jsme mali být tam, kde jsou tě poludnice. Takže by sme sa mohli pomaly presunúť k tým poliam a prípadne ešte nejakého toho sklopendomorfa vykostiť. To je to tu. Dokonalé. A? A to, že tam někde nějaký sklopendomorf bude. Au.
Koľko ich vlastne potrebujem? Tri kusy, no tak ešte jeden chýba. Ale takto sa... O, nejaké to chvenie. A ešte vlčkovi, aha. Bolo dosť dramatické, ale veľmi ľahké. Teraz ideme do tých polí, lebo sa blíži obed. Fajn. Máme tu aj Alvina, ktorý teda je magnet na problémy, ale zaujímavé je, že jemu sa nikdy nič nestane. Aha, tu je nejaký objekt. Rastie tu relatívne všeličo. Tam je? Eju, to je kuhník čo? No, v každom prípade... V každom prípade si asi savenem. Krem toho, že si savenem, tak si asi dám lastovičku. Thank you.
To bylo dost zaujímavé. Takže čistou náhodou jsem zabil reálnu potvoru. To je zaujímavé. Aha, to jsme úplně mimo. Ale sakra, kde? Zaujímavý strom. What the fuck? Wow. Poludnice. Pro svého miláčka celý košík šťavnatých malin na slunci vyzrálých jsem měla. Neviděl jsi můj košík, poutníku? Ztratila jsem ho. Brzy se budu vdávat. Už brzy, už jen jednou naposledy se musím setkat se svým miláčkem. Bude smutný, když mu nepřinesu sladké maliny. Láska je utrpení, bolestí, která svírá mé srdce. Kde je můj miláček? Přijď a odpočiň si na sluníčku. Ach, má drahá sestro, tolikrát jsem ti plakala na rameni. Proč, proč? Proč je mi taková zima? Protože jsi mrtvá, Alino. Lžeš! Vyškrábu ti oči! Ale... Aha, toto vyzerá jako ďalšia. Zabila jsi mou milovanou Alinu. Já nechtěla. Hářko, žádala jsi na ní. Zhyň, vražetkyně. Aj. Tak toto je zaujímavá komplikácia. Veľmi zaujímavá. Zaklínači, slyšíš mě? Ty, kdož nejsi člověkem ani duchem, smrtelníku, za kterým kráčí smrt. Kdo jsi? Jsem duše prokletá k věčnému bloudění po světě. Kdo tě proklel? Já sama. Zabila jsem svou sestru, krásnou Alinu. Zabila jsem ze žárlivosti. Celino,
pro mě žádná láska, žádné slunce. Pálí, tak pálí. Vrátím se v noci, zaspívám svou píseň. Au. Dobré. To jsme se zase něco dozvěděli. Ale asi bude nejlepší si to pozrieť tu. Tate. A tu je všeličo ešte ďalšie. Hlavne a najdôležitejšie, čo by sa tu dalo ešte ihmatnúť, je tu na pustovníková chajda. Tá je týmto smerom. Je to? A, super. Takže ideme načerpať od pustovníka nejaké tie moudra. Ti mohu pomoci. Nemáš nějakou práci pro zaklínače? Měl bych jeden problém. A jak ti s ním mohu pomoct? Nedaleko je druidský kruh s prastarou sochou bohyně. To místo je plné síly a přitahuje nebezpečné bytosti. To mě nepřekvapuje. Nedávno se kolem kruhu začal objevovat divoký hon. Jeho král se snaží přilákat duše bojovníků pohřbených v mohylách u mé chatrče. S honem už jsem se setkal. Co chceš, abych udělal? Zabij 9 přízraků. Je to posvátné číslo druidů. Příchod zaklínače možná krále honu odežene. Za odměnu ti dám knihu o upírech, věnec z nesmrtelníku, nebo ti přenechám chatrč. No, dá sa to, ale nie hneď, lebo máme asi na prízraky ešte malý level. Dobrá, skúsim to. Pamatuj, král honu je mocným protivníkem a žádný smrtelník, dokonce ani ty, ho nemôže porazit. Jak s ním tedy mám bojovat? Najdi u mohyl vedle mé chatrče kořen mandragory.
Je to magická bylina a zabrání králi honu se přiblížit. Stačí zapálit svíci uprostřed kruhu a nechat v jejím plameni schořet trochu mandragory. To by mohlo pomoci. Výborně. No a ještě si necháme porozprávat. Jak ti mohu pomoci? Potřeboval bych se na něco zeptat. Poslouchám. Kdo mohl před tvojí postnu? Rytíři, kteří v minulosti zemřeli ve službách paní. Gavander bránil její čest proti rytíři Černé lebky. Eleverer zemřel u paty jejího oltáře v boji s vodní nestvůrou. Borsova hrobka je spíše symbolická, neboť se ztratil při plnění svatého poslání. Poslední mohyla patří Reynardovi, prostému hospodskému, který chtěl zabránit zákazníkům, aby močili do jezera. Kdo leží v páté mohyle? Poslední mohyla je prázdná, čeká na nového šampiona. No a i to, či se stará, by ma zaujímalo. Kdo leží v mohylách před tvojí poustevnou? Rytíři, kteří v minulosti zemřeli ve službách paní. Gavander bránil její čest proti rytíři Černé lebky. Eleverer zemřel u paty jejího oltáře v boji s vodní nestvůrou. Borsova hrobka je spíše symbolická, neboť se ztratil při plnění svatého poslání. Poslední mohyla patří Reynardovi, prostému hospodskému, který chtěl zabránit zákazníkům, aby močili do jezera. Staráš se o mohyly? Taková je má služba paní. V okolí mohyl má velkou sílu. Někdy v noci tam lze mluvit s jejími šampiony. Od nich čerpám moudrost a vědomosti starých časů. Co víš o divokém honu? Je to skupina přízraků, které se toulají oblohou a hledají jim podobné duše. Jsou zranitelní magií, zvláště tou rituální. Potřeboval bych se na něco zeptat. Poslouchám. K čemu lze použít věnec z nesmrtelníku? Mohl by se ti hodit. Potřeboval bych se na něco zeptat. Poslouchám. Kdo je paní Jezer? A čí sloužím, zůstává pro mě tajemstvím. Vím, že je bohyní. Občas jí vídám, jak v bílém rouchu prochází raní mlhou v polích a jak se brouzdá rosou v lukách. Miluji ji, je to bohyně. Věřím, že paní není z tohoto světa. Nějak záhadně ovlivňuje celé okolí, chrání je a dává lidem bezpečí a hojnost. Přesto je její vliv jen nenápadný a nikdy si svou moc nevynucuje. Zajímavé. Jak ti mohu pomoci? Potřeboval bych se na něco zeptat. Poslouchám. Slyšel jsem, že jsi znalcem legendy o svatém grálu. Ty hledáš svatý grál? Možná. Pojďme si ale nejdřív promluvit. Vím, že legendu o svatém grálu učenci studují již po staletí a že existuje bezpočet jejich výkladů. Určitě znáš nějakou zkrácenou verzi. Dejme tomu tři nejpravděpodobnější teorie. Jsou jich stovky, ale dobrá, povím ti tři. Klasickou teorii, kterou zastávám i já, pak teorii konspirační a konečně tu nejzáhadnější, filozofickou neboli mystickou. Jakou chceš slyšet nejdřív? Tu klasickou. Dobrá volba. Grál je pohár, mocný magický předmět, jehož význam nedokáží pojmout ani ti nejmocnější čarodějové. Tento pohár má moc uzdravovat všechny nemoci, otravy i zranění. A bolest změní se v sílu. Podle jedné teorie
může v rukou právoplatného vládce uzdravovat celé země a chránit jejich obyvatele před nebezpečím, stvořeními temnoty, přírodními katastrofami a tak dále. Zní to jako Marigoldovy balady. Jen v tom chybí láska. Všichni, kteří se z toho zázračného poháru napijí, se uzdraví, získají sílu a jsou osvíceni, takže pochopí pravdu. Pokračuj. Rytíři hledají grál už celé věky, přesto žádný z nich neuspěl. Vznešený Lancel i odvážný Bors oba ve svém poslání selhali. Slyšel jsem, že se o grál zajímá dokonce sám velmistr řádu planoucí růže. Máš nějaké konkrétní doporučení? Bohužel ne. Vím jen to, co jsem se dozvěděl ze svých knih. Zajímá mě teorie o spiknutí. Tu prosazoval bronzový Dan. Točí se kolem složité teorie o původu slova grál. O několik úmorných stránek dále se dozvídáme, že svatý grál je ve skutečnosti Sangreal, což ve starším jazyku znamená královskou posvátnou krev. Bronzový Dan nakonec konstatuje, že grál jsou ve skutečnosti potomci proroka Lebedy. Pokračuj. Tito potomci ovládali magii a zpočátku je chránila tajná organizace. Pak však svou krev smísili s krví Enseid, vědoucí. Teorie pokračuje líčením spletitého a podivného osudu Sangrealu. Autoři se však ztrácí mezi vlastními argumenty a často si protiřečí. Celkově z toho vychází příšerný chaos. Dost už genetiky. Mám pocit, že je to falešná stopa. O které teorii ti mám vyprávět dál? Chtěl bych slyšet tu filozofickou. Ta je nejmystičtější. Podle ní je grál jen určitou koncepcí, obecným vyjádřením dobra. Hledání grálu není nic víc než obvyklou snahou dosáhnout dokonalosti. Zajímavé. Grál nemá žádnou konkrétní podobu ani tvar. Pro každého jednotlivce je jiný. Může to být předmět, myšlenka, objev. A také to může být hledání pravdy o sobě samém. Podle této teorie je hledání grálu cílem samo o sobě. Výsledek má až druhořadý význam. Navrhuješ něco? Sloužím paní a mám lepší přehled, než si myslíš. Vím, že ses vrátil ze smrti do světa živých, nejspíš ve snaze něco nalézt, to však není moje starost. Pamatuj ale na jedno. Na co? Na konci tvé cesty se může ukázat, že grál je něco úplně jiného, než jsi celou tu dobu myslel. Díky, s Bohem. No a ještě... Jak ti mohu pomoci? Potřeboval bych se na něco zeptat. Poslouchám. Proč myslíš, že se paní Jezera staví k hledání grálu poněkud skepticky? Za grálem se vydalo mnoho dobrých rytířů, kteří kvůli tomu přestali plnit úlohu strážců míru a pořádku pod vedením krále rybáře a paní Jezera. Král rybář teď mlčí a rytíři jsou pryč. Myslím, že se paní Jezera cítí velmi osamělá. Je přece bohyní. Myslíš, že bohové se nemohou cítit osaměle? Přece nás stvořili k obrazu svému. Díky, s Bohem. No, chalan bude hrát kocky. Takže si to uložíme a zkusíme ho obohat. Jak ti mohu pomoci? A. Wow. Just wow. Thank you.
Takže chlapík má celkom zaujímavé. Á, však tu má Mandragoru. Wow. Dobre. Tomu môžem predať. Tak, takto, moment. Sem sa ešte vrátim určite. Poďme ho fakt najprv obohrať. Jak ti mohu pomoci? Tak ten má dobré stávky, sakra. Tak to je dosť zlé. Tak to nebude také easy. Chlapec ide dobré stávky. Au, au, au. Takže asi. No fajn. Chlapík ide fakt slušné stávky. Ako s ním hrať fakt, že naplno, bez save a loadu, to by sme si veľmi mohli ublížiť. Ale v každom prípade teda ako... Jak ti mohu pomoci? Nehrať. A 3-3-2-2, to není zlé. Aj, aj. Uhaus, o? Ďakujeme. Obaja dvojky? No, neviem. Sme takto. Áno.
tak to ani tak dlouho netrvalo. Super, tak toto jsme vyhrali. No a teraz by sme mohli ísť pozrieť nejaké ďalšie poludnice ešte. Otázka je len, že kde, lebo to sú veľmi problematické zvieratka. To je to. Á, poludnica číslo ďalšia. Čo? Telo? Aha. Ešte zo pár poludníc by sa teda zišlo. Kde ich nájsť? A, poludnica, super, teba sme chceli. Ah!
Kde to vlastně išla? A tu je vlastně už východ tohoto pásma. Pravda, že tu... To je také celkom, že nádejné. Aha. Keby radšej chodili v pároch. Dosť ťažko sa killujú. Aha, tam je. Super. Tak, jasné a efektivné. Výborně, takže můžeme jít za ženou toho kváča. Ono je to naozaj také, povedzme, že ťažké rozhodnout se, že komu z nich pomôcť. Či zo srandy kováčovi, nazvíme to, že chlapská solidarita. Alebo teda... Ale keďže nepoznám tú démonku, s ktorou ten kováč má mecheche, tak nemôžem sa k tomu vyjadriť, takže... Ano? Schovej tu Diku. Ajaj. Zabila mou Alinu. Už ji nikdy neuvidím. Celina, že zabila vlastní sestru. Dokonce to i přiznala. Hádali se a Celina do Aliny strčila. A moje milovaná narazila hlavou na kámen. To je prostě strašné. Takže to byla nehoda. Když mi to Celina prozradila, neovládnul jsem se. Celina na Alinu žádlila. Záviděla jí bohatého Juliana. Musíme jí potrestat. Alina není mrtvá. Proměnila se v polednici. Ale to je strašné. Musím jí pomoct. Jen žádné hlouposti. No, tak toto je dost zaujímavé. Otázka znie, že čo s tým, lebo to nie je také celkom jednoduché. Dobre, uložme to zatiaľ. To je asi jediné, čo teraz môžeme rozumne urobiť. Dá sa s ním vôbec hovoriť? Áno? Adam, vypadáš strašne. A jak bych měl podle tebe vypadat? Moje milá tu straší lidi. Zabil jsem ženskou a selhal jsem. To je mi líto. On. No takto.
Jíha, ale tu je. Tak, tomuto hovorím veľmi tvrdé potvory. Ten karpársky či kockársky duch, ten tam stále oxiduje. A tu je ďalší skolopendromor. Sa to nezdá, ale teda toto boli dosť tvrdí nepriatelia. Takže najprv idem za starostom, tam ma čaká asi najväčšia odmena. Zaklínači? Uha. Nenašla by se nějaká práce pro zaklínače? U jezera prý se objevila nějaká potvora. Vypadá to jako ryba na nožičkách. Povídá se, že v kryptě v polích žije nějaká potvora. Prý má veliká zubiska, skoro jako moje nebožka tchýně. Hrozná mrcha je to. Je za ty nestvůry vypsaná nějaká odměna? Přines důkazy, pak dostaneš zaplaceno. Zabil jsem rybookého. Dobří bohové, co je to za svinstvo? Tady máš svých 800 orénů a už ať je ta hnusota pryč. Zbohem. Co budeme dělat? Dobré, to si sejvneme. Zatiaľ mu tu zlou správu hovořit nebudeme. Ale tie dohody sú s kým? Aha, takto. Dobre, takže idem za Kováčovou ženou. Ha ha ha!
pane zaklínači? Mám ten světélkující prach. Konečně. Udělám svému muži amulet, který sukubu zapudí. Tady je ten herbář, jak jsem slíbila. Zbohem. A... O ne, takže musím něco jíst. To jsem asi mal. Ano. Nový level. Určitě si procestoval celý svět, takže tě moje otázka nepřekvapí, ačkoliv zní divně. Co chceš vědět? Chtěla bych pořídit dceři nádherné svatební šaty. Kde bych k nim mohla koupit nějaký krásný šátek? Je hezké, že mi chceš pomoci. Ano. Potřebuji šátek, nic víc. To je divná reakce. Dobré, pojďme. Pojďme se zbavit nákladu. A sice ano, za Juliánom můžem jíst. Zaujímavé. Geralte? Chtěl si, abych ti našel Alinu. A už se našla? Ano. Výborně, je v pořádku. Sedni si a napij se. Alina je mrtvá. Stala se z ní polednice. Mrtvá? Ano. Vím, že je to těžké, ale budeme s tím muset něco udělat. Jinak začnou na polích brzy umírat lidé. Aha. Udělej, co budeš moct. Zaplatím ti. Stříbrný groš ti ale tentokrát stačit nebude. Udělej, co bude třeba, zaklínači. A jestli budeš mít tu možnost, udělej to rychle a bezbolestně. Snad jo. Víš, já věřím v rozum, ne v bohy. I když jsem se modlil k Melitele, abychom se s Alinou znovu setkali. Měl jsem zlé tušení, ale nedbal jsem o ně. Teď ale musím přijmout fakt, že moje Alina je mrtvá. Jak se to stalo? Zabila ji Celina zřejmě nešťastnou náhodou. Celina už je taky mrtvá. Jak to? No, tak toto bude dost zajímavé. Ako se tu narozhodnout? Lebo.
Mám s tým trochu problém, no. Adam s tým nie je úplne v pohode. Čo ja viem. Okolnosti celininy smrti. Nejsou zcela jasné. Také se změnila v démona. U všech bohů to je strašné tolik utrpení. Čím jsme si zasloužili takový osud? Pomoz jim, Geralte, prosím. Udělej všechno, co budeš moct. Na tuto otázku neznám odpověď. Udělám ale, co bude v mých silách, aby se duše obou sester pokojně odebrali na onen svět. Jasné legendy. Toto by som mal vyriešiť. Musím Abigail. Co chceš? No. Toto vyzerá celkom slubne. Knižočky som už mal. Co chceš? Posílá mě kameník Ham. Ten budíš k ničemu? Ucpal mi komín a od té doby mrznu a pro kouř nemůžu dýchat. Jestli takhle staví i ten most, tak to potěš. Přesně tak. Neď zrovna on potřebuje zaklínače a čarodějku. Má problémy se skřety. Každou noc mu ničí most, takže ho musí dennodenně opravovat. Skřeti jsou divocí a vzpurní. Určitě jim něco provedl, možná je nějak urazil a teď se mu mstí. Nedalo by se to nějak urovnat? Musíš jim sebrat poklad. Poklad? V kryptě na polích žije další skřetí kmen, který těm našim ukradl největší poklad. Kočičí postroj. Kočičí postroj? Přesně tak. Skřeti jezdí na kočkách, tak jako lidi na koních. Běž do té krypty, najdi ten postroj a pak se ke mně vrať.
A kde je? Nejspíš ho ukryli ve své kapli jako dar bohům. Vypadá jako malinká soška podobná těm, co se dávají na rozcestí. Jak to všecko víš? Mohla bych říct, že jsem to vyčetla z kuřecích vnitřností, ale pravda je banálnější. Jednou se do mě zakoukal jeden gnom a ten mi řekl, co se tam kolem děje. Děláš si srandu? No, stejně ti děkuju. No, dobré příhody, treba povedat. No a ještě hento. Co chceš? Potřebuji tvou pomoc v jisté duchovní záležitosti. Mně přeci můžeš věřit. To je dobré. Jde o Alininu duši. Nevím, jak ji poslat na onen svět. Ta nafoukaná káča. Někde sebrala vzácné a mocné zrcadlo Nehaleni, které kdysi používali věštci a proroci. Koukala do něho docela často. S tou nejběžnější otázkou. Kdo je na světě nejkrásnější, že? Pokud vím, zrcadla Nehaleni se dělí na neupřímná a rozbitá. Přesně tak. Alinino zrcadlo bylo příliš upřímné. Pokud ho dáš znovu dohromady a ukážeš Alině, mělo by to tu kletbu rozptýlit. Díky. Fajn. Dává význam. No a idem za naším elfom, aby mal radosť. A ja ďalších pár bodov. Čo má Alvin? Ano? Tak nič. S Bohem. Á, pekne sa zvečerieva. A čo Berengar? Nemá pre nás niečo nové? No. Zbohem. Ja mne tiež nie. Takže sme healthy. Opäť perfektná atmosféra, čo sa týka svetiel. Čo sa idete kúpať, chlapci? A tu si. Áno? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš pro mě pancíř z Kolopendromorfa? Tu máš. Konečně můžu pokračovat ve svém díle. Vezmi si tenhle váček jako odměnu za svou námahu. Wow. Aha, vlčko. No, vlčkové asi nestojá za námahu. Takže dáme asi jednu meditáciu. No, sejmneme si to samozrejme.
Wow. No, toto bude zaujímavé, lebo súdím, že najlepšou investíciou na zlatý talent sú samozrejme primárne vlastnosti. Tak toto je veľmi zaujímavé. To všetko veľmi zaujímavé možnosti. To nie je až také dôležité, ale určite by sa to tiež hodilo. Teraz budem skôr tie strieborné potrebovať. To určite skupinový. To už je vlastne kompletné. No teraz kam s bronzovým? To je ťažké, lebo tých je vlastne minimum možných a rozumných. Toto je viazané na, na podmienku nejakú. Aby som to zobral asi tak, že tu na ešte môžu byť nejaké nepriradené sloty. Tie sú. Takže dobre. A teraz áno, teraz čo? Odolnosť voči zraneniu. Vôbec nie je zlé. Neurobil som možno to najlepšie, čo sa dalo, ale je ako nič. Fajn, teraz. Nejaké lastovičky by to asi chcelo. Asi aj bielý med.
Výborně. A z lastovičky. Nějaká ta mačka by se asi zišla. Ohně, myslím, že může být. No, máme tu hlbokou noc, no a čo už s takou hlbokou nocou? No, až taká hlboká nie je. Ale v každom prípade by stálo za to asi sa previesť opäť na ostrov, či sa tam nejakí baziliškovia a povedzme na rovinu, že aj vyverní trošku nezhmotnili. No poďte chlapci, dávno po vás túžim. Další kolečko. Ještě lepší. Primárne ma zaujímajú tí baziliškovia. Sekundárne dialog s pani jazera. A len dúfam, že sa tu tí baziliškovia respawnovali.
To vyzerá zatiaľ dosť pesimisticky. No úplne, že? Ale myslím, že pre pani jazera máme nejaké zaujímavé správy. Ano. Pani, podívej se na tyhle věci. Jsou to ty, které chceš. Provedl si to výborně. Tady máš kapku mé krve. Kápni ji na oltář a pak vyzvi Dagona na souboj. Tak budiš. Výborně. Jdem pozrieť, či aspoň tie vyverny sú tu. Á, sú. Vyverní zhmotňují a baziliškovi a nie. Veľmi sa tu toho nezamotnilo. Dobre, takže sa sem ešte vrátime neskôr. Takže až tak sa sem neoplatilo ísť, už len viem od pani jazera, čo mám urobiť ďalej. Čo keby som skúsil? To je asi zbytočné. Rozmýšľal som, že proste tu zakempím na nejakých pár hodín. Uvidí sa, čo ďalej. Ono vzhľadom na to, že naozaj v noci tu niečo robiť, tak to môžem. Sú tam baziliškovia. To sú takí riadni chlapci, takí tisícbodoví, takže...
Výborně. Takže môj dojem je, že na to, aby sa respawnovali baziliškovia, treba 24 hodín. A opäť krásne atmosférické krajinky. Toto je vlastne ten istý engine, čo mala Neverwinter Nights, teda dvojka. Vylepšený engine z dvojky. A oproti jednotke to bol teda obrovský pokrok, aj čo sa týka toho, ako tie hry vyzerali, aj vôbec. Toto je úžasné. Máš niečo? Nie. Zbohem. Ešte keby sa ho dalo zbaviť, lebo on sa na mňa lepí ako... Lepiaca páska. Kto vie, čo to s tým Berengarom bude? Môžem ho skúsiť ešte raz konfrontovať, ale neviem, či mi niečo povie. Teraz je dôležité asi ísť si vymagnúť nejakých pár bodov od Juliana. Takže skúsme Berengara. Veľmi praktický chalanisko. No. Tak nič. Zbohem. A teraz bude najlepšie priamo za Julianom. Myslím, že vzhľadom na to, koľko to už dnes hráme, tak môžem túto kapitolu opäť v krčme opustiť. Ja sám priznám, že dúfal som, že do konca kapitoly to dohrám ešte dnes. Lebo z toho, čo si tak matne spomínam, čo sa spomínalo, že o čo ide, o ktorej, tak táto vyzerala byť taká relatívne krátka, ale tým, že zjavne na to treba viac času. Geralte? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Koupil bych baziliští kůže, jestli nějaké máš. Znáš to, ve Vizimě jsou teď v modě boty z ještěří kůže. Měl bych tu tři kousky. Ukaž, podívám se. Nepoškozené, to je skvělé. No, tady je odměna. Už vím, jak by mohla Alině na duše dojít klidu. Udělej, co bude třeba a přijď mi říct, až bude dokonáno. Nemám teď na řeči náladu. Zbohem. Velkom fajn. Musím mu niečo predať. Geralte? No a ešte ide o to, že vlastne aj... On môže mať nejaké knihy, ktoré som ešte nevidel, aj keď neviem, či som už toto nekontroloval. Takže zjavne áno. Peniaz mám teda ako celkom utešené. Fajn.
bože. Vím, že to máme úspěšně za sebou. No a ako je u nás zvykom, ostávajúc pred krčmou, my ho uložíme a uvidíme sa na budúce.